osadách, kam mě Lacková vodila, jsem nezažívala ovšem jenom otřes z hmotné bídy. Zažívala jsem trans. Trans, jaký přetechnizovaná, přeracionalizovaná, institucionalizovaná, odcizená, průměrná gádžovská společnost nemůže člověku poskytnout. Trans poutě do tří světů. A vedly do nich romské pohádky, vyprávěné v chatrči, kde natěsnaní posluchači dotýkající se jeden druhého spolu prožívali vítězství dobra nad zlem. Píšete vy vůbec nějaký básně nebo nějaký pohádky? Já říkám, nepíšu. Proč myslíte? A on říkal, vy máte normálně člověče talent. No tak jsem mu řekl, proč psát? A on mě řekl, no proto, aby Češi viděli a aby si vás víc vážili. A Milan Šmanová to tak hezky totiž ilustruje to, jak vlastně to vznikalo celý. Zastavila to auto a říká, honem, teda musíme to zapsat. A ta teda jí říkala, co blázníš, co bych to zapisovala, prostě to jenom tak říkám, co vidím, co cítím. To nemá vůbec cenu zapisovat, ještě navíc v romštině, to by si nikdo nepřečetl. No nicméně, protože Milena Vičmanová byla Milenou Vičmanovou, tak na tom zapsání trvala, takže spolu tu báseň hnedka na té krajnici zapsali.